Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 9. 37. 34. 50. 45. 17. 43. 22. 31. 76. 74. 69. 35. 61. 16. 20. 6. 12. 15. A číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 2, 1, 6, 5 a 3. Všem výhercům gratulujeme.